čím horší vztah rodičů, bez lásky nebo prohozený role, že máme generál a táta je pod pantoflák, tím horší vaše zdraví v budoucnosti, zvlášť po 40. Prosím vás, to je celý zázrak toho, co dělám a jak léčím lidi. Že najednou mají nový životy a bez bolesti a tak. Podíváme se do toho, jak fungovalo vaše dětství. A i když mi třeba řeknete, že dětství bylo fajn, tak třeba máte zase jako naučený nějaký jiný návyky, že se rozdáte pro ostatní, nebo že jste v práci moc pracovali za málo peněz a podobně. Ale čím horší vztah vašich rodičů, kteří se nerozumí a nemají empatii a lásku a neukazují jí dětem, tak tím je horší zdraví po 40. Tak to je celý. A navíc se vám to zapisuje do pohlavních orgánů, takže chlapům to nefunguje. Jo, položte si otázku, drazí muži, ani na studiu čínskou medicínu přišla s krásnou teorií čínské medicíny, která je i praxí 5000letou, že když chlapovi ráno, když nemá erekci, tak nemá správnou hladinu testosteronu. Je to tak, Nino? Je to tak. Takže položte si otázku, pánové, kdy po ránu jste, nebo no, to je čtvrtá až pátá, Nino, hodina? Kolik to je, přesně? Ano, skoro ranná hodina. No, Ari, ke mně. Takže mezi čtvrtou, pátou, ale může to být i po tom probuzení, tak pokud nic, tak tam nemáte nic. Ten testosteron tam není, jo? Bacha na to. Ale to má důvod v tom, že nemáte v tojí druhý čakře dostatek energie. Pak tam nevznikají ty věci, všechny a tak dále. Všechno jsou to jenom emoce. A prosím, zase, pokud zůstáváte s dětmi jenom kvůli tomu, aby měli rodiče, tak to se na to vykašlete, protože tím jim způsobíte v dospělosti to, že ženský budou mít myomy, vyndaný pohlavní orgány, když to je od ta krize od nějakých 7 do 14 let, anebo když to je v období jejich dospívání od narození do 7, ale i v prenatálním věku, když ta žena není v pořádku, no tak je to zase v nohou. Prasklý menisky, křečový žíly, bolesti nohou, únavový syndromy a podobně. To je celý. Tak to jednoduchý je. A toť způsob náš. Že jo, Nino? Pozdrav tady, přátelé. No, tak takhle to děláme. A ono to funguje. Takhle to je, tak jak je to napsaný. Ahoj, držíme palce.